vlastní název toho kmene pro sebe je buď Lakota nebo Dakota, podle toho, jak vyslovují tu první hlásku, podle toho se taky liší jejich způsob života a taky historie. To slovo Sioux, jak my říkáme, nebo správně se to vyslovuje Sioux nebo Sioux, vzniklo jako takzvané exonymum, to znamená, je to jméno, který dali Lakotům a Dakotům jejich nepřátelé Ojibwejové. Když k ním vedli francouzský kolonizátory a obchodníky, tak jim říkali Nadowesu nebo Nadowesu, což znamenalo něco jako malí hadi a někdy se taky překládá jako nepřátelé nebo hrdlořezové. A Francouzi vlastně to tak jako špatně slyšeli, tak si začali říkat Su, od té doby se Siouxům říká Suové, vlastně si tak dneska říkají oni sami, protože je to takový vlastně zastřešující označení pro všechny siouxský kmeny. To je sedící bík, neboli Tchatchanka i Otake, asi nejslavnější příslušník kmene Lakotů, vlastně poslední, kdo vedl ozbrojený odpor proti Spojeným státům. Dále tu máme další dva velké náčelníky Lakotů, Šíleného koně, Tchašunka Witko, a Rudého oblaka Machpialuto. A tady ještě jednou máme Rudého oblaka mezi dalšími náčelníky, pravděpodobně u nějakého mírového jednání. To jsou tři největší vůdci Lakotů, Siouxů, v jejich vlastně posledním zoufalém odporu proti bílý přesile, než byli vlastně nuceni se uchýlit definitivně do rezervace a smířit se s tím, že jejich způsob života, tak jak na něj byli zvyklí, vzal definitivně za své. Jejich jazyk patří do takzvané suanské jazykové skupiny, kam patří celá řada dalších, některých ještě živých, většina již vymřelých jazyků. My si Indiány nebo Siouxe, Lakoty a Dakoty spojeme vlastně jako takové ty hrdé válečníky na koních, kteří loví bizony, žijí v týpí v prérii. To je vlastně obraz, který vytvořilo to 19. století, ale ten obraz není zas tak starý, protože ještě třeba 100 let předtím, než se Suové poprvé potkali s Bělochy, třeba v polovině 18. století, žili někde zhruba v těchto místech. V Minnesotě a Wisconsinu kolem Hořejšího jezera. A žili v lesích, byli lovci lesní zvěře, o koni neměli ještě ani ponětí. Právě během 18. století vlastně pod tlakem z východu, jak se vlastně Běloši tlačili na východní pobřeží, tak vytlačovali Indiány, kteří tam žili, ty zase se posouvali dále na západ a to vytvářelo takový typický tlak, který zase z Evropy známe třeba z doby stěhování národů, kdy vlastně avarští nájezdníci z eurazijské stepy se sunuli do Evropy, dnes někam směrem jako na Ukrajinu a vytlačovali tam odsaď kmeny, který tam žili do té doby a ty se zase posouvali dál. Tak zhruba stejný princip vlastně nastal i v případě stěhování Indiánů pod tlakem bílý invaze. Tady vlastně sídlí dnes Ojibwejové neboli Anishinabe, tady sídlí nebo sídlili tradičně Suové. A takže ten tlak prostě probíhal zhruba tímto směrem a dotlačil Sioux vlastně až k řece Missouri. A právě kolem břehů řeky Missouri se rozkládala jejich tradiční teritoria, tak jak je známe. Na východ od řeky Missouri sídlili Dakotové, na západ, čili v těch vlastních prériích, sídlili Lakotové. A Lakotové jsou ti, které taky my nejlépe známe, nebo máme takovou tu představu těch válečníků na koních s těma obrovskýma čelenkama, a tak dále. Celá ta skupina dohromady si říká Očety Shakowing, což znamená 7 poradních ohňů. A tvoří 4 kmeny Santiu, což jsou východní Dakotové, 2 kmeny Yankton-Yanktonai, což jsou taky jako centrální nebo západní Dakotové, kteří sídlí u břehu Missouri. A právě Lakotové, kteří jako jediný kmen tu Missouri přešli zhruba někdy v roce 1770 a začali vlastně osidlovat ty západní prérie. Dohromady vlastně skutečně to tvoří jakýsi kmenovou radu, nebo je prostě 7 kmenů, který tímto způsobem vlastně mluví vzájemně srozumitelným jazykem. Jsou to de facto dialekty, takže mluvíme o lakočtině a dakočtině, přičemž dakočtiny jsou řekněme dvě, jedna je ta východnější a tady ta je ta centrální. Vyznačují se jednoduchou věcí. Když si řekneme, že lakotsky hokšila je kluk, tak tady tou dakočtinou se to řekne hokšina a tady tou dakočtinou se to řekne hokšida.
Někdy se taky uvádí, že existuje nějaká nakočtina nebo nakota, že existují. Je to pravda, ale nejsou to tihleti Dakotové, co říkají Hokšína, protože ty si pořád ještě říkají taky Dakotové. To je omyl, který vytvořili misionáři někdy v 18. století. Ale Nakota si říkají tady Asinibojní a Stoneyové, což jsou zase dva kmeny, kteří mluví jazykem velice blízce příbuzným lakočtině a dakočtině, ale zároveň už odlišným. Má to být zhruba tak daleko od sebe, jako je třeba čeština a polština. Takže když se snaží, tak si vzájemně rozumí, ale tak ti Asinibojní a Stoneyové právě tomu slovu říkají vlastně Nakota. Zapomněl jsem se zmínit, co to slovo vlastně je. Lakota se překládá často jako přítel, ale ve skutečnosti to znamená něco jako spojenec. Protože skutečně tady těto očety Šakouin, těch sedm poradních ohňů, vzniklo jako jakési spojenectví sedmi kmenů, které mluvili velmi příbuznými jazyky. A zjevně ti Asinibojní a Stoneyové dříve k ním taky patřili, proto sami sebe označují Nakota. Čili skutečně jsou to tři výslovnosti téhož slova, jimiž ty lidi sami sebe označují. Už jsem zmínil, že Lakota tedy přešli Missouri, má se za to, nevím přesně, kde to bylo, ale má se za to, že to bylo někdy kolem roku 1770. A je pravděpodobný, že tehdy ještě neznali koně. Že vlastně pod tlakem těch svých příbuzných a dalších kmenů, kteří se tlačili od východu, prostě přešli tu řeku, protože doufali, že tam najdou hojná loviště. A což se stalo? Což vlastně vedlo taky k tomu, že ty Lakota, protože ulovit jelena, ulovit bizona jsou dvě hodně odlišné věci. Bizon znamená strašný kvanta masa a zároveň, když se dobře ovládne způsob lovu, tak se bizon dá lovit vlastně poměrně snadno. Dá se ulovit poměrně hodně bizonů, vytvořit zásoby a tak dále. Což samozřejmě vedlo k populační explozi, samozřejmě v podmínkách doby kamene, takže v době kontaktu z bělochy mohlo být údajně Lakotů asi 15 tisíc, což není moc. A vlastně na začátku my známe takový ty třeba z lovců mamutů, takovou tu představu nebo z nějakých těch pravěkých našich obrázků, že právě ti lovci třeba hnali ty stáda jakoby přes útes a ta zvířata padala, tak to byl skutečně jako nejstarší způsob lovu bizonu. Teprve poté, co vlastně Lakota získali koně, tak se rozvinula celá ta válečnicko-lovecká kultura, kterou známe z toho klasického období. Ale je to něco, co se mohlo stát třeba někdy před koncem 18. století. To znamená, že vlastně ta úplně tradiční představa, kterou i sami Lakota o sobě mají, byla v té době stará, řekněme, 2-3 generace. Přesto už se vytvořila komplexní mytologie. Je to vlastně nádherná ukázka toho, jak ty neliterární kultury, které nepoužívají písmo, jsou fantastickým způsobem proměnlivý a pohyblivý. Kultury, které začnou fixovat, tak se potom už mají k čemu vztahovat. Zatímco kultury, které nefixujou, tak v podstatě sami sebe na základě nějakého společného sdíleného penza zvyklostí, vědomostí a tak dále, pořád znova rekonstruují, což je přesně tenhle ten případ a myslím, že si to pak ještě zkusíme ukázat dál. Každopádně v momentě, kdy získali koně, tak se začala rozvíjet ta teda typická prérijní kultura, která nezahrnuje jenom Lakoty, zahrnuje i další kmeny. Některý z nich Lakotové samozřejmě vyhnali, protože, co si budeme povídat, byli to velmi divocí a agresivní válečníci. Žili tam i jiný kmeny, žili tam Šajeni, žili tam Arapahové, to byli vlastně spojenci Lakotů, i když mluvili naprosto odlišnými jazyky. Možná je známo, že v té prérijní kultuře se rozvinula taková ta posunková řeč, kterou se dokázali domluvit i indiáni z velmi odlišných kmenů s naprosto odlišným jazykem. A potom další kmen, který tam žil a měl velmi podobnou kulturu, ale zase byl jednak z odlišné jazykové skupiny a byli to teda úhlavní nepřátelé Lakotů, tak to byly Vrány, Crow Indians. Kolem půlky 19. století už ten civilizační tlak byl tak obrovský, že ti Dakotové hned z kraje 50. let 19. století podepsali smlouvy a postoupili vlastně své území Spojeným státům a uchylili se do rezervace. Bylo to pro ně jednodušší z jednoho prostého důvodu, protože oni nebyli tolik odkázaní na lov a na bizony. Byli to částečně i zemědělci, té lovné zvěře zase v jejich teritoriu bylo víc a rozmanitější, kdežto ti Lakota skutečně byli
zcela odkázání nebo převážně odkázání na bizona a na tu velkou prérii, kde ty stáda prostě můžou svobodně se pohybovat. Jakmile ta prérie se začala rozparcelovávat, jakmile vznikaly třeba obchodní stezky, tak pak docházelo k tomu, že ta stáda se rozdělovala, začalo se lovit pro kožešinu, takže těch stád zase taky ubývalo. A tohle všechno byly vlastně takové civilizační tlaky, které postupně ty Lakoty dostávaly do pasti. Dakotové tohle vyřešili teda touto relativně mírovou cestou. Říkám relativně mírovou, protože v roce 1862 potom došlo k velkému dakotskému povstání. Ty důvody zase známe všichni. Byly přislíbeny smlouvou nějaké dodávky potravin, zboží, Indiáni hodně stáli o různý kovový nástroj. No a ty dodávky prostě nepřicházely nebo nepřicházely v takové kvalitě, jak měly. Kolem těch indiánských agentur se většinou dokázalo nasáknout spousta různých vykuků, kteří to dokázali různým způsobem jakoby rozkrást, nebo jak my dnes říkáme, vytunelovat a prodávali to jinde a Indiánům dávali podřadný zboží. Takže skutečně to povstání dakotský vzniklo v podstatě z hladu, když se to má takhle říct. Nemělo dlouhého trvání, bylo potlačeno velmi brutálně. To je obrovská šibenice ve městě Mankato v Minnesotě a na té visí 38 dakotských vůdců. Je to největší masová poprava v dějinách Spojených států amerických a dodnes je to obrovský trauma, který si připomínají v podstatě Indiáni i bílí, když to mám říct, je o tom třeba krásný dokumentární film, který se jmenuje Dakota 38, doporučuji. Tohle byl v podstatě poslední dakotský ozbrojený odpor. Následně už skutečně žili v těch rezervacích a tak nějak nuceně se spokojili s tím, co jim bílý muž ve své dobrotě dal. To něco bylo třeba, byly třeba takzvané boarding schools, internátní školy, kam vlastně násilím byly odváděny siuxské děti, aby se odnaučili být Indiány. Učili se křesťanství, učili se samozřejmě angličtině, učili se chodit v takým tom pěkném evropském oblečení, ostříhali jim vlasy, to má každý Indián rád. Vlastně se snažili z nich vymlátit to, že jsou Indiáni. To znamená, když mluvili lakotsky mezi sebou, dostali nějaký trest. Ty tresty byly velmi brutální. Tohle se vlastně potom týkalo i Lakotů, ale ti ještě tedy nějakou chvíli vydrželi vzdorovat. První série takových válek, říká se tomu Red Cloud Wars, války rudého oblaku, to byl ten třetí náčelník, kterého jsme viděli. Takže rudý oblak vedl nějakou sérii takových bitev a válek, která vyústila v podpis mírové smlouvy ve Fort Laramie. A ta mírová smlouva, tady vidíme, že to bylo 29. dubna 1868, ta mírová smlouva stanovila takzvanou Velkou Siuxskou rezervaci. V podstatě v hranicích teritoria, které skutečně tehdy Lakotové obývaly. Takže tady vidíme ty slavný Black Hills, kteří dodneška jsou předmětem sporu mezi Lakoty a vládou Spojených států amerických. A touhle smlouvou teda bylo řečeno, že tohle teritorium prostě Indiánům Lakotům zůstane, nebude se osidlovat, nebudou se tam vytvářet žádný zemědělský usedlosti a nepovedou tam tudy stezky bílého muže. Mám pocit, kromě jedné stezky říkalo se naší řikol našich vozů. Je z toho slavná formulace, Johnny Cash to má ve své písničce, tak dlouho, dokud bude luna plát, tak dlouho, dokud bude tráva růst, tak dlouho, dokud řeky potečou, toto bude indiánská zem. Co čert nechtěl. Již asi rok nebo dva poté bylo právě v Černých horách, v Black Hills, v Pahasapa, objeveno zlato. Takže samozřejmě hned vznikla další stezka, protože se tam absolutně chaoticky hrnuli davy zlatokopů. Vláda Spojených států v podstatě na to neměla žádný vliv, protože to byla daleká hluboká prérie. No a tak samozřejmě Indiáni na ně začali útočit. Takže to vedlo k další sérii válek nebo bitev. Z nichž nejslavnější je to velké vítězství spojených armád Lakotů, Cheyenneů a Arapahů a to je bitva u Little Bighornu v červnu 1876. Tady vidíme poslední odpor generála Castra. Je pravda, že ty Indiáni byli v obrovský přesile, bylo to něco jako třeba 3000 lidí proti 600. Sedmá kavalérie tam tehdy nechala asi 300 obětí a v podstatě byla rozprášena. Nicméně to samozřejmě nevedlo k definitivnímu vítězství Lakotů, protože ta převaha té bílé civilizace, ať už materiální, ať už technologická, ale i početní prostě, tam se valily statisíce lidí do teritoria, který obývali prostě desítky tisíc Indiánů, takže
ty šance byly velmi nevyrovnané. No tak, takže i tato válka skončila posléze nějakou porážkou Indiánů, po kterých vlastně většina Indiánů už se uchýlila do těch rezervací. Každopádně posledním náčelníkem, který vedl ozbrojený odpor, byl sedící Bík, který na jednu chvíli se potom uchýlil do Kanady. Tam zase přesídlili Vrány, takže tam neustále docházelo ke konfliktu mezi Vránama a Lakotama, takže posléze se zase vrátil do Ameriky, tam ho nechtěli, protože se báli, že zase bude vyvolat konflikty. Celý to skončilo v roce 1890, kdy se vlastně, to byla docela taková zajímavá událost, se mezi Lakoty a dalšími indiánskými kmeny rozšířilo nové takové nábožensko-mystické hnutí, kterému se říká Ghost Dance, tanec duchů. Šlo o to, že jistý moudrý muž z kmene Paiute měl vidění, o tom si pak ještě řekneme, jak důležitý byly pro Indiány těch sny a vidění. A v tom vidění se mu zdálo, že se prérie pokryla novou vrstvou země, že ta země pohřbila bělochy, ale že ti, kdo tančili tanec duchů, tak byli vyzdviženi nad zem a vlastně asi třeba o ty 2 metry, aby ta země nezasypala. A že na té zemi potom znova vyrašila tráva a objevily se na ní bizoni a všechno bylo jako dřív. A jediné, co bylo potřeba udělat, bylo tančit ten tanec duchů. Takže se na různých místech shromažďovaly docela velké skupiny indiánů různých kmenů a tančili ten tanec duchů, čím se teda pokoušeli přivolat ty staré časy. A jelikož se toho zase vláda Spojených států strašně bála, protože to vypadalo jako zárodek nějakého takového jako revolučního hnutí, tak na ně poslala armádu. V podstatě nedopatřením došlo k přestřelce, která nicméně vyústila, protože armáda Spojených států už tehdy měla kulomety a děla. A zároveň součástí tady té jednotky, která tam prováděla ten zákrok, byli členové 7. kavalérie, kteří se pořád ještě chtěli pomstit za 14 let starý masakr u Little Bighornu. Takže tam prostě tu skupinu tlupu 300 indiánů nebo několika set indiánů prostě rozstříleli na cimprcám jedno koho, prostě muže, ženy, děti, asi 300 mrtvých. A v podstatě to byl poslední velký masakr těch indiánských válek. Stalo se to 29. prosince 1890, takže si za 14 dnů můžete zaspomínat. A zítra hned 15. prosince si můžete připomenout událost, ke který došlo teda o chvilku dřív, a to bylo zavraždění sedícího Bíka. Tím v podstatě definitivně skončila éra indiánských válek a začala úplně nová fáze té nucené asimilace. Jak ti Lakota vlastně žili. Tak tohle je pohled, který nějak si asi nikdo neviděl z nás na vlastní oči v životě tolik týpí pohromadě. Nicméně týpí asi viděl každý. Je to stan, dříve se dělal z bizoních kůží, později samozřejmě, když indiáni skrz obchod se dostali k plátnu, tak se jim plátno velmi líbilo, protože plátno je lehčí než bizoní kůže a taky se s ním líp pracuje. K vyrobení jednoho týpí té standardní velikosti bylo potřeba asi 16 bizoních kůží, takže si umíte představit, co to bylo za práci. Je zajímavý, že zase je to doklad toho, že Lakota byli v těch prérích už předtím, než měli koně, protože i v jejich jakoby nějaký rodový paměti je uchovaná vzpomínka na to, že dřív byly týpy menší, sešívali se z mnohem menšího počtu bizoních kůží a bylo to proto, že to netahali koně, ale tahali to psy. Na odvezení jednoho týpí bylo potřeba asi 7 psů, protože vlastně vždycky ty 2 týpíový tyče se přivázaly za toho psa jakoby přes záda mu, tam se napnula kůže a do toho se dávaly různý ty věci. Takže člověk to taky nesměl moc mít, protože ta kultura byla kočovná, vlastně se nuceně přesouvala jednak podle pohybů stád, jednak podle výskytu další lovné zvěře, nebo třeba taky kvůli tomu, že v té lokalitě, kde sídlili, třeba došlo dřevo. Potřebovali se přesunout někam jinam, že bez dřeva to taky nešlo. Tak to je týpí. No a týpí zároveň bylo vlastně základem nějakého společenského uspořádání, protože lakotská společnost byla matrilineární, to znamená, že týpí patřilo ženě a muž se stěhoval k ní, to znamená, že se stěhoval do její tlupy. Vlastně opustil svoji tlupu a přestěhoval se, vlastně začal žít s jinými novými příbuznými, s nimi kočoval, s nimi lovil,
s nimi chodil do války. Žena taky mohla muže vyhodit, pokud neplnil řádně své povinnosti. Nevím, jak často se to stávalo, nevím, co na to ti muži říkali, pokud se to stalo, ale šlo to, bylo to součástí lakotské kultury. Přesto, protože to byla kultura lovecká a válečnická, tak nedá se o ní říct, že by byla patriarchální, ale byla samozřejmě velmi šovinistická a maskulině orientovaná. Víme mnohem víc, to je taky vlastně zajímavý, víme mnohem víc o mužským, třeba duchovním světě, než o ženským. Málo se toho ví, protože v té době, kdy bylo možné ty ženy vyspovídat, jak to vlastně bylo v těch tradičních dobách, tak z důvodů různých zábran, anebo i proto, že se tam ti muži třeba natlačili jako před ty ženy, tak vlastně o ženském světě se toho ví mnohem méně. Pípí bylo vlastně základem toho společenského života. Je to vlastně proto, že v něm sídlela vždycky nějaká ta, řekněme, nukleární rodina. Další takovou větší jednotkou byla skupina několika týpí, který se říkalo Tjóspaje, což bylo taková, jako dalo by se říct, rodová tlupa, nebo my tomu říkáme dneska širší rodina, babičky, dědečkové, bratranci, sestřenice a tak dále. Je docela dobře známo, že Lakota se dělili do taky zase do 7 jakoby kmenů, nejznámější jsou třeba Oglalové, ale možná známe třeba Brûlé, neboli Sichangu, nebo Sihasapa, černonožce, Blackfeet. Sedící bík byl Hunkpapa a ještě byli další. Ale zároveň je možný, což je zase ta vlastnost, nebo ta zvláštnost toho střetu mezi těma neliterárníma a literárníma kulturama, mezi velmi volnou a neinstitucionalizovanou kulturou Lakotů a naprosto brutálně hierarchickou a institucionalizovanou kulturou těch Bělochů, že vlastně spousta těchto věcí mohla být malinko jinak, ale vlastně pod tlakem té bílé společnosti, ať už protože ty bílí to chtěli nějak systematizovat a chtěli v tom mít pořádek, nebo protože sami Indiáni vlastně cítili potřebu tu svoji kulturu nějakým způsobem zafixovat, tak ji vlastně fixovali tak trochu po vzoru Bělochů. Došlo k tomu, že některé věci, které nemusely být úplně pravda, vlastně se dneska takhle říkají. Protože je zajímavý, že jsem říkal, že sedm kmenů, který tvoří to očety Shakovy, jako by vlastně ten Sioux Nation. A zároveň prostě je 7 lakotských kmenů, tak tam je jaký zvláštní paralelismus. Může to být náhoda a může to být taky prostě proto, že někomu přišlo zajímavý v tu chvíli jakoby vlastně uspořádat to vlastně zase do sedmi kmenů nebo do 7 tlup. Tak bizon asi všichni viděli, jmenuje se celým svým jménem bizon americký, což asi tolik nepřekvapí. A už jsem teda zmínil, že byl vlastně naprosto základním zdrojem obživy a zároveň taky v podstatě zdrojem duchovnosti nebo nějakého mentálního obzoru, protože prostě bez bizona by nebyly Lakota. Bizon tvořil základ potravy, šily se z něj stany, to už bylo zmíněno. Ze srsti se dělaly provazy a tkaniny, z kopice vařilo lepidlo a tak dále a tak dále. V podstatě bylo to i součástí jakoby kultury ve smyslu té nějaké reciprocity, že se odměňujeme, nebo Lakota se odměňují bizonovi tím, že on se pro ně obětuje, že jim dá svoje maso, že oni z něj zase zužitkují úplně všechno, že prostě ho poctí tím, že ho vrátí vlastně zemi. Docela se dneska daří mimochodem reintrodukovat jakoby bizona i do volné prérie a docela hodně se chovají bizoni taky v zajetí, ale na velkých pozemcích, takže to skoro připomíná staré dobré časy. Tady máme 3 způsoby lovu. Já už jsem zmínil, že ten nejstarší, nejtypičtější, nebo asi spíš nejstarší, je právě tady vidíme, jak ženou prostě stádo straše je nějakýma koužema, možná na ně posílají i kouř. A ženou je takhle přes hranu útesu, kde ty bizoni se pomlátějí a oni tam pak na ně naskáčou, dobijou je a rozporcujou. Tohle je zajímavý způsob lovu, který je založený skutečně na pozorování, že bizoni si nevšímají vlků. Protože vlci jako se na bizona až na výjimečný případy, kdyby potkali zatoulaný tele, prostě neodvážejí. Takže bizoni vlky neřešejí. Takže se Indiáni dokázali, když se oblíkli do vlčí kůže, tak se dokázali vlastně připlížit velmi blízko k bizonovi a v hodně mířenou střelou ho potom sundat. No a tohle je potom ten typický lov z koně. Byly vlastně, koně byly cvičeni buď na lov nebo na válku. Bylo samozřejmě znakem bohatství a možností, když měl člověk hodně koní.
A pak potom ty zvláště vycvičení byly velmi cenění a platilo se za ně skutečně vysoké částky, nebo hodně se za ně platilo prostě, ať už v kožešinách nebo v dalších nějakých materiálech. A ten typický lov vypadal tak, že většinou se pokusili vlastně indiáni jakoby natrefit to stádo v nějaký třeba úžlabině, vlastně z obou stran se na něj sesypat a tak jako dostat do pohybu, vlastně přijet co nejblíž. A tady to přesně vidíme, že snahou bylo vlastně dostat se co nejblíž k tomu bizonovi, trefit ho pokud možno do srdce nebo nějak dobře a hned zase odjet, protože on samozřejmě je to hora masa, která běží, takže kdyby začal nějak poskakovat divně, tak to může skončit špatně pro koně i pro jezdce. Proto právě třeba ty lovečtí koně, to je taková zajímavá jako drobnůstka, byly cvičení na to, že v momentě, kdy zadrnčela tětiva, tak prudce uhnuli a odběhli do strany, aby právě zachránili jezdce před smrtelnými křečemi bizona. Tak, tady vidíme, a tu už se dostáváme do oblasti lakotské duchovnosti, která, jak známo, je docela inspirativní pro řadu Evropanů. Nejsem jediný, kdo si tady v Evropě hraje na indiány. Já jsem tady jako první obrázek zvolil tu dýmku, což je takový typický, že se řekne dýmka míru. Ona to tedy není jenom dýmka míru, to si mysleli zase Evropani, protože se kouřila při uzavírání těch mírových dohod, ale indiáni samozřejmě kouřili při nespočtu dalších příležitostí, v podstatě při jakékoliv důležité příležitosti se dýmka otevírala i uzavírala věci. Vlastně vyrobit dýmku nebyla úplně tak snadná záležitost, protože v podstatě každý kousek na té dýmce něco symbolizoval. Já nevím, jestli tady to třeba je tolik vidět, ale prostě tak ta hlavička, ta byla z nějakého speciálního kamene a symbolizovala, byl červený, takže zároveň symbolizovala zemi a zároveň krev bizonu. Tady máme, že dřevěnou troubel, tak to vlastně symbolizovalo nějakým způsobem dřevo. Musel na ní být kousek bizoní kůže, protože aby tam byla zastoupeno vlastně další živé tvorstvo. Bylo na ní pírko, který symbolizovalo velkého ducha, Wakantanku. A ten tabák vlastně zase symbolizoval rostlinstvo a ten kouř stoupal k nebesům a opět k bohu nebo k Wakantanka. Teď je možná dobrá chvíle se zmínit, co to Wakantanka je. My říkáme Wakantanka samozřejmě, protože nepoužíváme ty lakotský přídechový souhlásky, ale správná nebo zhruba správná výslovnost je Wakantanka, znamená to velké tajemství nebo velké kouzlo. To slovo Wakha je zase takový velmi rozporuplný, protože se používá jako hodně v lakotské kultuře. Wakha je jakoby všechno, co ve mně vzbuzuje nějaký zděšení, hrůzu, posvátný úžas. Překládá se někdy tajemství, někdy zázrak, někdy kouzlo. Ani nic z toho vlastně není přesný. Asi nejpřesnější je takový religionistický slovo, který jako první použil religionista Rudolf Otto. Německy je to Das Heilige, česky se to překládá jako posvátno. Protože to posvátno má spoustu různých aspektů. Některé jsou fascinující, ale některé jsou taky děsivé. Posvátno může i třeba zabít. Uvádí se ten příklad, že kdo se přiblíží k Aršek úmluvy, tak do 2 hodin zemře. Takže potom zase v lakočtině jsou i výrazy třeba jazykové, ten zkusím ho říct, ale wakajakua znamená choval se příšerně, jako strašně s ním zacházel. Ale to slovo tam je pořád to wakan. A wakantanka vlastně nikdy se jako nedaří úplně dobře definovat. Znova to vychází z toho, že hodně ty zprávy jsou od Evropanů, kteří se snažili vlastně pochopit jakoby lakotské myšlení, ale ve skutečnosti spíš než aby ho chápali, tak ho tak nějak interpretovali po svém. Takže se říká, že teda Wakantanka je jakoby nejvyšší bůh a nějakým způsobem to v té kultuře jakoby latentně obsažený je, ale je to opravdu spíš nějaká síla, která není úplně osobní, nemá tvář, nesklání se k nám se shovívavostí, ale spíš tak jako oživuje všechno. Je to možná nějaký ekvivalent toho života, který ty Lakota viděli všude kolem sebe nějakým způsobem fungovat a cítili se i jeho součástí. To je vlastně dneska taky velká inspirace pro řadu takových new ageistů, jako jsem já, protože to tradiční indiánské myšlení, když to řeknu tak jako myšlení v podstatě lovců z doby kamenné, bylo velmi navázané na přírodu, cítilo se velmi propojené s přírodou a vnímalo, že bez ní nemůžeme být ani my. Pokud si vymlátíme bizony, nebudeme mít co jíst. To je něco, co si myslím, že dneska by bylo fajn trošku si jako
zase vrátit do svého myšlení, protože právě to, co se podařilo naší západní civilizaci, je od přírody se dokonale odpojit. To, že chodíme jakoby v neděli na procházku do lesa, na tom celkem za to nic nemění. Takže tady ta inspirace tím vlastně myšlením tady takovéhle třeba jednoho přírodního národa není úplně marná, bych řekl. No, tady ještě mám takový krásný obrázek, ten si myslím, že musel namalovat buď nějaký Lakota, anebo někdo, kdo teda Lakoty je velmi inspirovaný, protože to je teda, tady je vlastně stělesněný příběh o Ptesamwin, neboli bílé bizonici, která právě, když kdysi dávno měli Lakota hlad a nebylo co lovit a nebylo co jíst, tak jim přinesla dýmku, což byl největší dar, a společně s dýmkou taky, oni tomu říkají někdy 7 svátostí a prý jich taky nemusí nezbytně být 7, prý to je zase, protože to 7, že jo? Ale prostě přinesli jim nějaký obřady, který když budou vykonávat, tak se jim bude žít lépe, nebo aspoň dobře. A tak tohle je takovýhle krásný zobrazení, protože ona vlastně se měnila, ona se vždycky převalila a měnila se v bizonách, že ona vlastně přinesla tu hojnost společně s tou dýmkou. Neexistuje nic jako lakotské náboženství, protože v momentě, kdy řekneme náboženství, tak si musíme představit, že to je něco, co je vázáno třeba na psaný text, na nějakou svatou knihu, na nějaký systém pravidel, zákazů, příkazů. Ale tady to vlastně funguje úplně stejně, tak jak jsem mluvil o té neliterární kultuře. Je to v podstatě jakoby nějaký penzum, který každý zná trošku jinak, každý zná malinko jinou tradici a každý si to tak trochu taky vykládá po svým. Každý si bere z toho, co sám potřebuje. Nicméně symbolem, který skutečně nějakou lakotskou duchovnost opravdu by se dalo říct jako spojuje, je tohle. Někdy se anglicky z tomu říká medicine wheel, posvátný kruh se může říct, Lakota tomu říkají Changleshkawakhang, což je zhruba něco jako posvátný kruh. No a je to vlastně úplně fantastické v tom nějak zobrazená, jakoby, když si představíte, že žijete na prérii a prostě na všechny strany je to daleko, nad váma jenom obloha a když sednete na koně, tak pojedete týden a nikoho třeba nepotkáte, tak to nejdůležitější, co v takovém světě je, jsou směry. Takže tohle je vlastně vyjádření 4 směrů, nebo se tomu taky říká 4 větry, tchate topa, sever, západ, východ, jih, to asi jasný. No a zároveň ten kruh je přetnutý, kruh je mimochodem obecně indiánský symbol, protože indiáni jako i jiné přírodní národy prostě věří, že věci se dějou v kruhu, že se dějou cyklicky, že všechno někde začíná, obíhá to nějaký kruh a pak to končí. A ten kruh je přeťat teda 2 cestami, normálně bývá někdy taky, jako že jedna je červená, druhá je černá, protože červená je cesta života a černá je cesta smrti a boje. To jsou 2 cesty, které vlastně jsou v nějakým neustálém dynamickém napětí a každý člověk ve svém životě musí oběma projít. Takhle si nějak asi představujeme, ono tak možná fakt vypadalo prostě medicine man. My občas říkáme šaman, indiáni se tomu prej smějou, protože šamani jsou sibirská tradice, oni nejsou ze Sibiře, takže medicine man, nevím, nakolik jim připadá legrační nebo méně legrační, každopádně lakotský slovo pro to je wichashawakha, neboli svatý muž, nebo muž, který zaobírá tím wakha. Potom je třeba celá řada dalších takových jako specialistů na spřízněné obory. Takže pak máme třeba Přežuta Vichaša, je jakoby člověk, který se zabývá jakoby rostlinami, rostlinnými léky a jedy, takový jako bylinkář. A pak byla v lakotské kultuře strašně zajímavá postava určitýho typu, takovýhle jako moudrýho muže, a tomu se říkalo Heoka. Já tady mám jednoho Heoku na obrázku. Heoka se někdy překládá jako klaun, nebo taký posvátný klaun. Velmi důležitý pro duchovní život Lakotů byly ty sny a vize. Když někomu přišel sen, který se mu zdál významný, tak bylo celkem jakoby jeho povinností, aby zašel za někým, kdo tomu třeba trochu rozumí těm snům a nechal si ho vyložit. A velmi často z toho snu vyplývala nějaká povinnost buď pro toho jednotlivce, anebo pro celý třeba kmen nebo tlupu. Takže někdy bylo, zvlášť, když to byl někdo, kdo měl ty sny takový jako hodně živý a zajímavý, tak třeba bylo potřeba na základě toho vytvořit rituál, nebo obřad, který se provedl a tím se jakoby vlastně naplnila vůle duchů nebo nějakých vyšších bytostí a svět mohl být nadále v pořádku. No a ty Heokové byli ti, kteří ve svých snech nebo vizích snili o
hromových bytostech. To zase byla taková důležitá součást lakotského myšlení, lakotské duchovnosti, byly takzvaní wakia, hromové bytosti, wakia ojate. Což byly prostě hromy a blesky, ale Lakota věřili, že za nimi jsou skutečné bytosti, které tím něco sdělují. A ti, kteří snili nebo měli vizi o wakia, tak se stali heyoki. Když ještě mluvím o té vizi, tak musím zmínit právě pojem hamblečea, neboli anglicky se jmenuje vision quest, hledání vize, což zase byla něco, co každý lakotský muž, a neví se, jestli i žena, provedl minimálně několikrát za život, protože rozhodně to byl třeba přechodový rituál do dospělosti, kterou lakočtí muži dospívali ve 14 letech a stávali se lovci a válečníky. A to znamenalo, to asi každý celkem jako ví, že se muselo jít prostě očistit se a potom jít někam na osamělé místo a tam hladovět a žíznit a modlit se a kouřit dýmku až do té chvíle, dokud se nedostaví ta vize. A ta vize, pokud se ji dostavila, tak zase bylo potřeba ji nějakým způsobem naplnit. Tady ten heyoka má skutečný předobraz, je to ten vlevo, jmenuje se Černý jelen, Black Elk, a je autorem nebo spoluautorem jednoho z nejpozoruhodnějších záznamů o duchovním světě vůbec nějakého takovéhle svatého muže z lakotského prostředí, protože Černý jelen měl někdy v 9 letech takovou dost pozoruhodnou vizi a v podstatě strávil celý život tím, že se snažil tu vizi naplnit, protože věřil, že když by se mu to povedlo, tak zachrání ten svůj národ. Nepovedlo se mu to. Tady máme Černýho jelena ještě s někým, nevím, kdo to je, a jsou takhle vyšňořený, protože předváděli v té slavné show Buffalo Billa, jak vypadali indiáni, jak tančili a jak zpívali. A dokonce se takhle dostal, setkal se i s britskou královnou. Tohle je prostě potní chýše, anglicky sweat lodge. Obřad potní chýše byl součástí zase téměř všech důležitých rozhodnutí, anebo třeba taky jenom zdravotních rituálů. Prostě se nahřály šutráky, dali se do díry v zemi, udělala se kolem takováhle chýška a tam se namačkalo co nejvíc lidí a lila se horká voda na ty kameny, takže si vyvíjelo hodně páry. Indiáni se u toho modlí nahlas, takže tam je vždycky pak takový pěkný šum a člověk se nebojí říct ty věci, které má v sobě, což je super. Se to děje zpravidla ve 4 poměrně krátkých kolech, protože oni mají ve zvyku tu vodu tam lít docela jako pod tlakem, takže tam rázem je šílený vedro, nedá se to vydržet, takže ty kola trvají tak 2 až 3 minuty a jsou 4, protože 4 je tak, jako jsou 4 větry, tak v indiánském duchovním světě je vlastně skoro všechno nebo hodně věcí 4x. Jeden z nejtypičtějších, nejslavnějších obřadů Lakotů a dalších prérijních indiánů, slavný Sundance, tanec slunce, neboli lakotské to Wiwayang Wachipi. A to, zase není jistý, jak moc to bylo jakoby součástí toho duchovního světa Lakotů tradičně, protože je možný, že tyhle ty rituály vznikaly tak jako celkem na běžícím páse, ale ve chvíli, kdy ta kultura se začala fixovat, tak ten tanec slunce se ukázal jako takovej spojující, takže se potom tančil dlouho. Ty tanečníci si propíchali tady jakoby šlachy a kůži a tančili, dokud se jim to neurvalo a dokud nepadli vlastně vysílením na zem. A tím vlastně se obětovali pro ten svůj kmen. Díky za pozornost.